den, jste v pořádku? Stalo se vám něco? Ale basičku mi sebrali, všichni laváče vypili a soutěžní víčka zahodili. Ukažte, já vám pomohu. Aspoň s tím, co tady zbylo. To byste byl moc hodný, můj muži. Co pak tě synu přivádí do toho hostinu končí? Ale chtěl bych tady zkoušet experiment. Nevíte, kde tady byli Škopkovi? Mám u ní domluvený ubytování. Bože, tak mladý a tak blbej bydlet u Škopku. Dobrý den, jsem tu zprávě u Škopku? Jo, co chcete? Já jsem vám volal hodně toho ubytování. Tak jen dál, pane inženýre. Ale kde pak inženýr, paní Škopková? To je ještě daleko. Jen dál, pane inženýre. Dobrý den. Blaženo, Blaženo, kde ta holka zase sakra vězí? Blaženo, Blaženo. Sakra, kde ta holka zase courá? Tak co, jaká byla cesta? Ale jo, dobrá, ale dlouhá. Těžký. Vlakem. Čau, já jsem Blažina. Já Šimon. Tak jen pojďte dál, pane magistře, já vám udělám něco k večeři. To se nedejte starostí, paní Škopková, já si skočím do hospody. Tak to ne. Ještě by nás pomluvili, že vám nedáme nažrat. Kurva, to bude dneska zase pařák. Bych si koupil aspoň dvě pěny dvanáctky. Hledáš někoho, synku? Dobrý den, hledám předsedu, nevíte, kde bych ho našel? To jsem já. Dobrý den, Planička, jak jsi tam psal ohledně mojí metody? Jo, už si vzpomínám, ale to víš, chlapče, teď jsou v dně, teď na tebe nemáme čas. Ale já se k vám přihlavit vydace. To je mi líto. Ale já už mám všechno připravený, vzal jsem si jich mail. Budeme mít na tebe čas nejdřív požní. Tak to je super, tam musím se takovou dálku, úplně zbytečně. Ale přišel jsem na zřadce, myslím, že tady zkoušejí moji metodu a vysmáli se mi, že prý nemají na blbosti čas. Prosím tě, na co potřebuje jezevce? Kvůli té metodě potřebuji krávu. Tak to zkus zajít na faru, tam mají taky kravku. To je skvělý nápad, místního faráře už znám, zkusím tam ještě zajít. No, tak na to se napijeme. Dobrý den, pane faráři, přišel jsem vás požádat o pomoc. Rád tě opět vidím, synku, co tě tíží? Víte, potřeboval bych u vás zkoušet můj experiment. Vězdere na mě nemají čas a vy prý máte také kravku. Inu, že jsi mi včera pomohl, tak ti dám naší lízinku plně k dispozici. Pojď se mnou. Moc děkuju, všechno mám s sebou, jen bych potřeboval někoho, kdo mi podojí. Cecil taky bude plně k dispozici. Tak můžete. Ale velebnosti, co měla, to už dala ráno. Jen dojte, Cicilko, dojte. To není možný, ona dojí, ale je to nějaký řídký. Ježišmajra, ona dojí pivo. Ale velebnosti, to jsou nějaké čáry. Kde pak kouzla? Zázrak, je to zázrak.
No, není to špatný. Jen by to chtěl vychladit. Takhle čerstvý to není ono. Lepší než Plzeň. Ale hlavně cecilko. Nikomu ani mu. Jako hrob velovnosti, jako hrob. To nevíte. Prej jim dojela farská kráva pivo. A ten mladý inženýr v tom má prsty. Ty seš ale blbec, táto. Víš, kolik by se na tom dalo vydělat peněz? No jo, porád. Jak jsem to měl vědět, do prdele. Domova líbezný. Do prdele. Si bych měl zajít za inženýr. Předsedo, tak jsem slyšela, že bude z místní fary pivovár. Ještě ty začínej, jako bych toho doma neměl dost. Radši mi zavolej mladýho. Pane profesore, přišla k vám návštěva. Dobrý, předsedo, co pak? Že už by bylo požních. Tak promiň no, máme toho fakt hodně. Nechtěl bys to zkusit i u nás? Máme tam dojačku a ten náš opravář je šmaťák. Mohlo by se to rovnou stáčet. Proč ne? To zní dobře. Tak tamhle je na dopraváš Venca. Venco, pojď sem. To je Šimon, před nám mrzí Žadce. Lidé. To je náš Venca. Václav. Proč jsi? Jenom Václav. Venco, pojď sem, kam jdeš? Potřebujeme vyzkoušet tu stáčírnu. Už to máte hotově, mějte pokoj. Člověče, to je fakt výborný. Už jak se to bude jmenovat? Chtěl bych tomu říkat Budvar. Vůbec nezní špatně. Co tam u vás bytí za frajírka? Myslíš Šimona? Jo. Co tu chce? Jestli na tebe šáhne, tak oba dva. Ale ty můj vrahunku, Šimon je náhodou fajn, ale já mám ráda jenom tebe. Hoši je to s mámou, tam ho pořád přihazuje. Jedno je jistý, upil bych ho jako krtka. Ježkovi oči, my máme doma pana docenta a ona se tahá s tím ožerou. Nejí taky jednou na pokoji. Ty mlč, stejně už máš místo mozku, zpiva kosku. Tak začni chlastat taky, když tě to tak vadí. To si píš, že začnu, už toho taky mám dost. Teste, pojďte sem. Já se tady z toho zblázním, ještě vy začínejte, maminko. Cíplou, mě tady nechaj. Jirko, běž tam za ní a dej jí nějaký noviny. Proč zase já? Mazej, nebo ti jednu fláknu. No, Tedo, taky, že si vůbec všimnete, že jsem tady. Já, mami, teď máš něco na čtení. Ne, zase noviny, tam nejsou žádné obrázky, já jsi čtyř lístek. Ten ti nedám, zase mi ho roztrháš. Já ti ten hodíček, jednou mi seberou, neřádím. Já ti něco ukážu, papi. Co? Ten zamutáš. Mhm. A hodíš. Jo. Ukaž, dej to sem. Až půjde někdo okolo, tak trhne. Tak jo, dej to sem. Čau, já letím. Omotáme, to bude sranda. Takhle to ukazovat, tak. Omotáme. Tak. Tím, ve vašich letech byste měla mít rozum. Večer zábava, ty mě volí záda. To je sranda.
sám. Je to tak dobře, ne? Výborně, tak co, inženýrku, bojíš se? Teď ale začni. Tak co, vole, dáme ještě jedno. Samozřejmě, co se nám blbě a Víko, chlapče. To víš, hlavně jsem zapojil na deku. Je možný, vole, znova, znova, znova! Tak to víte, ten můj starý, ten to vidí taky nerad, když s ním chodím do hospody. Musíme oslavit, že vás jednou pustím do hospody. Hospodská, víš hezky. Koukám, že vám chutná, tak to si ještě dáme do druhé nohy. Jsme do těch druhé nohy, paní Škupová, jak to kováte. Zase nektár, paní Jarda nechce pít. Jirku, já vím, že to s královnou umíš, ale na Blaženu mi šát nebude, rozumíš? Co furt blbneš, vole? Já jsem zadaný, budu si vzít abinu. Ty můj Vašíčku, já tě mám stejně nejradši. Já tě taky, Blažena. Pojď za Blaženkou, pojď. Blažena. Kopku, to tvoje stará začala nějak hlastat. Mají jak pes budu. Svej mi do ní. Dejte jí ruce na zem. Ona dojde. Jej, kde si ještě mě rozbila hubu. Viděli jste Škopku, se divím, že se ještě někde nerozbila hubu. Tak já se jdu s vámi rozloučit, paní Škopková. V pondělí nám začíná škola. No to je škoda, že už odjíždíte, pane bakaláři. A vás jako po včerejšku nebolí hlava? Ne, já jsem zvyklý. Na koli takhle chlastáme furt. To jsem si o vás myslela, že jste slušnější, pane inženýre. No, tak to já vás taky. Tak, naschle. Tady byli Škopkovi a mu někdo domluvený ubytování, tak je. A co pak tě synu přivádí do tak nekonečný? Dobrý den, pane faráře. Přišel jsem o piči znovu. Někde tady byli Škopkovi a mu někdo domluvený ubytování. Bože! Že jdou za roku. Tak můžeš. Ale velednosti, to jsou nějaké čáry. Kde pak kouzla? Je to zázrak. Zázrak. Ale hlavně co celko? Nikomu ani muk. Jako... Stop. Jako idiot. Vádíte. Ještě ty začínej, jako bych toho ne... Dobrý, předsedo.
Začni chlastat taky. Ještě to tak vadí. Ještě to tak vadí. Ještě jednou. Tam se na mě, sestřenko. No, můžeš. Čau, já jsem Blažina. Čau, já jsem. Ty jsi... Tak čau večer. Čau. Ještě jenom krávo tam. Tak čau. Ne, ty. Čau, teda krávo tam. Jsi na vsi, bo. Ježkovi oči. No. Tak. Kurva, to je pařák. Bych si koupil nejméně dvě banány, dvě banány. Dva banány.